Vzhledem k tomu, že rodiče nebyli o vzniklé situaci dopředu informováni, tak máme zprávy od dětí, které samozřejmě mají velkou fantazii a tyto zprávy je potřeba nějakým způsobem vysvětlit. První zprávou, kterou mi sdělil můj syn, bylo, že musím do listopadu vařit, protože tady nefunguje kuchyň. Bylo třeba v naší školní kuchyni provést rozsáhlejší opravy. Začalo se na tom pracovat v průběhu prázdnin a vzhledem k tomu, že opravy se ukázaly být náročnějšími, tak to bohužel zasáhne i začátek školního roku. My jsme se pokusili samozřejmě rodiče informovat, co nejdříve to šlo, prostřednictvím informace na našich webových stránkách a následně informací na začátku školního roku dětem, případně při přinašování obědů. Závada spočívá v úniku vody někde v prostorách podlahy nebo pod podlahu školní kuchyni, takže bylo napřed potřeba vůbec tu závadu objevit a pak následně rozhodovat o tom, jakým způsobem bude odstraněna. Další zprávou, kterou mi přinesl můj syn, je, že je plyn blízko vody a tudíž škole hrozí výbuch. Co je pravdy na této zprávě? Máte pravdu, to je další fáma, protože plyn je opravdu veden takovým způsobem bezpečně, že k něčemu podobnému v žádném případě dojít nemohlo. Jak to vypadá s jídelnou teď v tuto chvíli? Co se děje? Teď v tuto chvíli se jeví nadějným termínem zhruba začátek nebo polovina října, kdyby opravy ve školní kuchyni měly být dokončeny a naše školní kuchyně zprovozněna. A do té doby děti jí tady ve škole nebo jakým způsobem? Do té doby jsme jeli opatření taková, že jsme ve spolupráci se Základní školou Horníkova zajistili vaření u nich kuchyni, následný dovoz do výdejen na Pohankovu, kde výdejna pro první a třetí ročník funguje běžně. A u nás na Holcové jsme zřídili provizorní výdejnu v naší cvičné školní kuchyni. Naše 4. a 5. třídy přecházejí do výdejny na Pohankovu, která má větší kapacitu, ale je to pochopitelně za dohledu pedagogického dozoru, takže v žádném případě nebudou chodit děti sami. A ještě se zeptám, jak je to s tím spadlým stropem v bazénu a s tou paní učitelkou, která údajně skončila pod stropem? Ano, paní učitelka pod stropem skončit nemohla, protože tohle se přihodilo na začátku července, kdy už tam nebyl vůbec nikdo. A z jakého důvodu spadl část stropu v bazénu? Abychom nespekulovali a nějakým způsobem laicky se nedohadovali, proč k tomu došlo, tak probíhá studie, kterou provádí zase patřičný odborník, kterého zajistila zpráva majetku Líšeň, takže předpokládám, že v co nejbližší době ta studie bude hotová a následně se bude pokračovat dál v odstraňování té závady.